Čau ty lidi, vítá vás Tony Display u prvního videa ze hry Minecraft. Dneska nebudeme hrát Minecraft, dneska je to uvítací video. A dneska teda budu říkat, co budu natáčet. Takže budu natáčet Mafii 1, ty hry prostě nějaký. A potom budu natáčet vlogy. A to je asi všechno. Jo, a prostě to asi všechno. A ještě jsem vám chtěl říct, jo, tohle, to jsem si vzpomněl. Budu natáčet s kamarádama multiplayer Minecraft. Teďka jsem na multiplayeru, jak vidíte, tady všichni píšou. A prostě tohle jsem chtěl říct. A tohle videa mi můžete odběr, mě to nevadí, ale nemusíte mi dávat odběr u tohle videa. Potom u těch dalších mi dávejte odběry, prosím, jestli můžete. A like a můžete i koment, to mi nevadí. A to asi všechno a zatím